Maminko, maminko, maminko. Tak si představte, že tohle je druhá největší knihovna na světě. Hnedka po ty londýnský, jak jsme naproti ní měli hotel. No věřila byste to, to jsem se já dočetla v historii o Chicagu, kterou teďka velmi ráda studuju. No a já jdu tentokrát ovšem na bývalou stanici železnice, která je teďka něco jiného, takže se ohlásím o tamtad. Yeah!